Milí přátelé, vítáme na našem stadioně také trojici hrotočí dnešního utkání, který místo pádové jako hlavní, Pavel Okotnický, jeho asistenti jsou Radek Kocián a Václav Štěrba. Delegátem fotbalové asociace je pan Ladislav Dopek a já vám přeji hezkou sportovní podívanou. Thank you.
Opava a Zenit Čáslav. Utkání vítězili domácí 4-0, když jí Franky přineli. Zapletal, Halaška, Zvolil a Koupal. My stavili vám děkujeme za návštěvu. Hráči se jistě důstojně rozloučili s letošní sezonou a my se těšíme s vámi na shledanou novém fotbalovém ročníku 2012-2013 v červenci letošního roku a do té doby na shledanou. Dopoledne.